vím, že strašně dlouho nebylo video. Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy i prostě lidi, co tady nějak náhodně se dostali k tomuto videu, a všem vám chci poděkovat. Kanál Cage Dragon totiž už dosáhl 10 000 odběratelů, což je krásné číslo, a na kanál čistě zaměřený na Harryho Pottera je to poměrně dost, teda u nás v české kotlině. Chci vám všeobecně poděkovat za zprávy, které mi píšete pod videa, za nápady, které mi dáváte, taky celkově za podporu u Potterovy hodinky a nebo magické sedmičky a nebo i Let's Playů, které si také našly svoje publikum. Proto je mi líto, že poslední 3 týdny jsem byl absolutně neaktivní. Časově se k tomuto kanálu nedostávám, jsou k tomu 2 hlavní důvody. Hlavním důvodem je samozřejmě to, že můj kanál The Top se vrátil k tomu, jak to bylo předtím, je monetizovaný, všechno funguje tak, jak fungovalo předtím, začaly růst odběratele a přeci jenom je to projekt, kterému jsem věnoval tolik času, že jsem musel začít mu věnovat zpátky ten čas, který jsem mu předtím nedával, a věnoval jsem ho tomuto kanálu. Druhý důvod je škola. Bohužel závěr semestru bývá vždycky takový, že člověk dodělává restíky a ty hodně šly na úkor tohoto kanálu. Možná byste právě teď čekali, že řeknu, teď už to bude lepší, teď už ty videa budou vycházet pravidelně zase 2 týdny, jako tomu bylo předtím, možná i víc. Zatím asi ne. Bohužel videa na tento kanál jsou daleko náročnější na tvorbu než většina videí, která tvořím na svůj hlavní kanál, protože tam se jedná primárně o Let's Play, což samozřejmě můžu tvořit i sem. A to bude asi jediná série, ke které se teďka nějakým způsobem dokopu, aby alespoň něco tady bylo do prázdnin, než budu mít volno. Ale na hlavním kanále ostatní videa jsou buď jen další let's play, nebo nějaké kvízy a reakce na něco, nebo prostě o něčem mluvím volně na nějaké téma. Nemám scénář, nemusím být přesný, nemusím nic dohledávat. Na kanále Cage Dragon si reálně píšu scénáře ve Wordu, píšu si třeba 3stránkový scénář, který pak následně čtu tady do toho mikrofonu, na který natáčím tohle video. A to všechno zabere daleko víc času a hlavně člověk na to, aby psal nějaké věci, musí mít trošičku náladu, rozpoložení, nesmí být unavený, a když píšete celý den seminární práce, nemáte moc chuť se věnovat tomuhle. Ani to není tak, že bych neměl žádné nápady, neměl myšlenky, jaká videa bych chtěl na tento kanál dát, ale prostě se k ním nedokážu dostat. Rozhodně vám ale můžu slíbit, že pokud vydržíte do toho června nebo do poloviny května, že se to rozhodně zlepší a tomuto kanálu se začnu věnovat víc a víc, protože přeci jenom když budu mít na práci jen svůj YouTube a nějakou tu brigádu, tak to bude daleko volnější, a doufám, že pak se od těchto 10 000 odběratelů, za které vám ještě jednou v tomhle videu strašně moc děkuji, odpíchneme a půjdeme dál, dostaneme se výš, dostaneme se na vyšší čísla, ale důležité je hlavně to, aby vás ty videa pořád bavily. Takže ano, žiju, nerušte odběr, videa budou, jen to nebude asi hned. Tady mě táhne daleko víc moje vnitřní motivace a láska k celkově k tomuto tématu Harryho Pottera, než na tom druhém kanále, kde mě daleko víc dokopávají lidi, protože tam přeci jenom je těch lidí tolik a všichni chtějí něco úplně jiného. Vy všichni chcete Harryho Pottera a chcete ho tak, aby, jak jsem ho dělal doteď, a to se mi na tom líbí, a proto chci, aby ty videa byly kvalitní, a nechci nějakým způsobem je začít dělat ukvapeně, a proto věřím, že i ta pauza, která je delší, nebude na škodu. Ještě jednou moc děkuji a hlavně nezapomeňte heslo, protože ty jsou v Bradavicích velmi důležité a nikam se bez nich nedostanete.